Strana 26, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, jak zní slovní úloha? Princezna Fintila postrácela 321 korálků a princ Jirka se je snažil všechny najít. První den našel všechny, kromě 83 korálků, druhý den nalezl 68 Korálku, Třetí den nalezl zbytek korálku, ale princezna jich zase 76 ztratila. Kolik korálku měla princezna po prvním dní, po druhém, po třetím? No, jak uděláme, jak uděláme zápis? Tohle to klasický zápis asi nebude moc být. Jo, já to zkusím. Já tady natáhnu šňůru, na které byly ty korálky. Takže když byly všechny, ty korálky, tak jich bylo 321. No a teďka to vememe po jednotlivých dnech. Ačko, to je ten první den, tak co se dělo? První den našel všechny, 321, kromě 83. Aha, kromě, to znamená, že tenhle těch 80 ne nalezl, ale nenalezl. Takže tady tyhle těch 83 nenalezl. Takže od těch všech odečtu ty, které kromě nalezl, nenalezl. To je 321 minus 83. Tak, zkusíme to v hlavě. Tak dobře, 321 minus nejdřív desítky minus 80, tak to si můžu říct, že to je 320 minus 80 bez 20, bez 60, to je 240, nezapomenu tady na tu jednu, 200, 241 a teďka ještě bez 3, bez 1, 240, bez dvou 238. Huh, je to tak? Princezna Fintila měla po prvním dní 238 korálků. Výborně. Takže to jsme, to jsme tady. Tadyhle. Tak, pokračujeme dál. Bčko. A druhý den nalezl 68 korálků. Takže byli jsme tady a k tomu ještě našel dalších 68 korálku. Takže tady je to 200, potom prvním dnu 238 a přidáme k tomu dalších 68. Tak, zkusíme to zase v hlavě. 238 plus 68, nejdřív desítky, 238 plus 60, 230 plus 60, 298, já si to tady napíšu, 298 plus 8, aha, plus 2, to jsme na 300 a plus 6, 306. Po prvním dni by měla mít, vlastně ne, po druhém, po druhém dní by měla mít 306 korálků. Jo, tak a třetí den. Třetí den nalezl zbytek korálků, tak máme hotovo. 321. Aha, ale princezna jich zase 76 ztratila. No tak to teda potěš pámbu. Takže když už našel všechny, 321 a ještě holka 76 ztratila. Tak a počítáme z hlavy, tak to zkusíme i tentokrát. 321 minus 70, nejdříve desítky, 320 minus 70, bez 20, bez 50, dvě, 250 a tady nezapomenu na to 1, 251 a teďka ještě bez 6, takže to je 200, bez jedné, bez pěti, 45. Jo. No, takže. Neměla po třech dnech všechny korále, ale měla jich 245. No, na úvahu náročná slovní úloha, na počítání taky. No, a vy si můžete klidně vymyslet nějakou jinou fintilu, kolik jich měla, co postrácela, co nějaký jiný princ našel nebo zase nenašel. Tak se do toho.